Přátelé, dámy a pánové, krásný dobrý večír, nedělní hokejíček, to tady ještě nebylo, myslím si, že TTR Hockey League jsme v neděli ještě nevysílali a tady po mojí levici vidíme mýho novýho kolegu, čau Kouťas. Čau, čau, taky zdravím všechny na streamu. Čete, dejte prosím vás vědět, jestli Kouťa se slyšíte dobře, protože teď jsme to tady ladili, v podstatě streamujeme poprvé spolu, Kouťas je vlastně nováčkem na poli komentátora TTR, ale streamuje, komentuje NHLko, hraje NHLko, takže tady bude klasicky zaskakovat Klému nebo Jaguára, jakožto experta na NHLko, ale Kouťas bude mít ještě tu přidanou hodnotu v budoucnu proti ním, protože bude streamovat taky plnohodnotně a bude vlastně ten stream provozovat, komentovat a bude mít zase k sobě nějakého toho experta, všechno doladíme tenhle týden a myslíme si, že tenhle týden už by nějaký stream mohl být, co říkáš? Je to tak, já si myslím, že už by to mohlo proběhnout, když všechno správně nastavíme a rozjedem, tak určitě by to mohlo být už tenhle týdnu. Yes, hele. Myslím si, že na to jako bude prostor, už je čas, takže aby byly pravidelný streamy z TTRka, určitě se do toho rád pustím. OK, super, za to já samozřejmě díky, že se to takhle dalo všechno dohromady, že ses ozval na to, když jsme to tam ve vlákně vlastně řešili a tak. Reaguju na Tučánka, jen by potřeboval lepší světlo, hele, to jsme domluvený, všechno se bude ladit. Pošleme mu jaký kšiltovku TTR, snad mu to nebude, jakožto hráčovi týmu Skills for Hockey, snad mu to nebude vadit. Já zatím teda TTR nemám, ale mám tady když tak nádhernou Skills for Hockey kšiltovku, kdyby někdo chtěl. Ale TTR klidně, nebude mi to vadit na streamy. Yes, na streamy, všechno vyřešíme, všechno vyřešíme, takže chat, mějte s tím trošku trpělivost, ale já si myslím, že to všechno bude fungovat, že to všechno bude fachat tak, jak by mělo. Píšete, že slyšíte. Dobře, dnešní kurzy AZ Havířov 2,65, kost 2,25, stávka bez remízy AZ Havířov 1,80, kost 1,45. OK, takže kost dneska... nebo takhle, aby jsme to teda teďka ještě uvedli, takže dneska nás čeká, dámy a pánové, o 21.30
zahajovací buly na stadionu Kostiřes Wolves, a.k.a. Kost Wolves. Já furt mám tendenci říkat Kostiřes, jo. Prostě to je, mám to tak zažitý, že oni tady udělají 3 tituly v řadě a pak se přejmenujou, tyhle, to je jako prostě, to je pak složitý. Ale Kost Wolves dneska domácím týmem a budou hostit AZ Havířov, přímej souboj o třetí pozici. Já tam hodím, takhle tabulku, už to tady mám přichystaný, můžeme se na to podívat, jak to vypadá. Vidíte Kost Wolves 36 bodů, AZ Havířov 34 bodů. Kouťa, z koho dneska favorizuješ, jak si myslíš, že to bude vypadat dneska? Já, jelikož jsme v posledních 14 dnech hráli s obouma, tak nějak vím, jaký jsou formě. A i tak si myslím, že dneska rozhodně favorizuju Kostiřes, nebo Kost Wolves tedy, nově. A myslím si, že je to z toho důvodu, že jste teď docela dobře sehráli a jsou na vítězný vlně, jak v TTR lize, tak i v ostatních ligách. Takže si myslím, že dneska je tam jasný favorit, aniž bych chtěl nějak podceňovat Havířov, který hrajou taky samozřejmě nebezpečný a jako dost důrazný hokej, který může na Kostiřes platit, no. Ale rozhodně dneska favorizuju Kostiřes. My musíme být nějakým způsobem nestranný a tak. Určitě já vždycky to přeju v uvozovkách tomu papírově slabšímu, takže já si myslím, že dneska Havířov by venku něco mohl urvat, ale je pravda, že vlastně minulý stream jsme streamovali Kost Wolves s Olomoucí a to byla prostě jednostranná záležitost. Vlci z Kostiřezu to prostě mají sehraný, mají to brutálně jako naskylený, ví co hrajou, prostě je to extrémně složitý a jsem zvědavej proti ním hrát a jsem zvědavej teda, jak se s tím Havířov dneska popasuje, i když Havířov ztrácí jenom pouhý 2 body na Vlky, takže je dost možný, nebo je možná pravděpodobný, že Havířov by mohl dneska Kostiřez seknout. Jaká si myslíš, že bude, co by mělo platit podle tebe z pohledu Havířova na Kost? Myslím si, že určitě se musí držet toho, co hrajou, neměli by vyzkoušet nic novýho. Oni hrajou důrazně, jsou takový nepříjemný soupeř určitě, co se týče napadání, hrajou hodně do těla. Myslím si, že to by na Kostiřes mohlo platit, protože tam mají pár šikovných hráčů, který když párkrát se střelí, jak to říct, trošku jim znechutí ten zápas, tak si myslím, že by to na Kostiřes mohlo platit. Takže jenom jakoby se držet té vlastní hry a nějak to zbytečně nesnažit se vymýšlet něco novýho, no, podle mě. No, oba týmy mají 5-zápasovou sérii výher. Vlastně ještě Havířov má ještě zápas k dobru. Vidíme, že Kost Wolves má 22 zápasů odehraných, Havířov jenom 21 zápasů. Rozhodně si musíme vypíchnout taky Kost Wolves, útok Maroul, Vejkles a Josef. To je prostě útok, který dneska nastupuje a který je jednoznačně v podstatě tím nejkvalitnějším, co v lize máme, nebo jedním z toho nejkvalitnějšího, co v lize máme. Takže na to si budou muset dát rozhodně Havířov pozor. Havířov dneska hraje v sestavě na centru Gulísek, levý křídlo Mejtisek, pravý křídlo Pegu, levý obránce Durmik, pravý obránce Likas a v bráně mě dobře známý můj kamarád, můj dlouholetý kamarád, kamarád z dětství, kamarád teď, Navi CZE, který působil v TTR týmu vlastně loni jako levý křídlo, tuším, že ano, je to tak. No a potom teda sestava Kost Wolves, Maroul, Vejkles, Josef v útoku, Takabl alias Hejdak, Pechy na obraně a CEO of Luck, a.k.a. Gorkis v bráně. My si sestavě ještě ukážeme, až se vrhneme přímo do dění na stadion Kostiřezu. Myslím, že by to měl být stadion v Litvínově, pokud se nemýlim. Unala Puta Mierda, nazdar Kovbojíček, zdravím tě kamaráde, nazdar, zdravím všechny. A je to tady, přátelé, dnešní stream je taky sponzorovaný. Vlastně nejsem schopný ani říct úplně kým. Možná to můžu prozradit, Jaguar nám to věnoval do soutěže a je to poukaz na wellness za 100 Eček, dámy a pánové. Takže o 100 euro dneska vy tady můžete soutěžit. Já tu soutěž, já to tady musím zkrátit, já tu soutěž tady dám na cca, v půl začínáme, tak aby se vyhlásila v nějakých 20.50,
Nějakých 40, 35 minut. 35 minut to dám, 40 minut dáme, 40 minut, ještě budou rozhovory. Tak, startuju giveaway, takže soutěž o wellness právě započala a vy můžete do chatu psát vykřičník soutěž bez diakritiky a přihlásíte se právě do soutěže o tenhle nadupanej wellness, možná Jaguar nám, tak Jaguar to věnuje a pak soutěží. Tak ty, ok kámo, ok, to je velký swag tohle. Kouťas už se zapojil taky. Je to tak, teď jsem to tam dal. Taky jsem se zapojil. Ok, tak pořádně soutěžte o wellness. Jaguar, je to pro dvě osoby nebo pro jednu osobu, jak to je? Bude to jako taková solo jízda wellness, anebo to může být v páru? Pro dva, ty vole, tak počkej. Tak jestli to vyhraje Kléma, ponuje Kléma, pojede s nějakým frajerem určitě, ty vole. Je tady Kléma vůbec, ty vole, na streamu dneska? Hele, podíváme se teďka na předzápasový rozhovory, rozhodně. Já už si kluky ještě v čekárně nejsou, tak ve 21.20, víc jsme jim tam psali asi Kouťas, tak nějak. Je to tak, 21.15 až 21.20 by měli dorazit. Ok, no a ty mi řekni, jak se těšíš na komentování tady pod TTRkem, nebo taky můžeš tady lidem říct, který třeba na tebe nekoukali nikdy, jsou tady možná lidi, který, možná pár lidí, třeba dva ze všech, já nevím, který je třeba neregistrovali, tak nám můžeš říct i klidně něco o sobě, samozřejmě za jaký hraješ tým v lize, co komentuješ, kdy streamuješ, jak streamuješ, na jakém kanále streamuješ, trošku si to tady můžeš zpropagovat. Jo, já se rozhodně hrozně těším, je to úplně něco novýho, než to jako hrát zase tu hru, což určitě mě hrozně zajímá, zase to uvidím z jiného pohledu, můžu se tady i jakoby ty týmy, když to řeknu, nakoukat víc a trošku se o nich dozvědět i jakoby jinak, než když proti ním jenom hrajem, že tam na to není úplně čas, takže na tohle se těším hodně. A hlavně to byla jako nějaká nová výzva, i co se týče vlastně podpory TTR ligy, která mě hrozně baví a vlastně, aby se víc promovala, aby to mělo nějaký větší spát i ty streamy, aby přišlo víc lidí a celkově, aby to rostlo, protože mě baví jak ta liga, tak ten koncept toho, že si tady můžeme zahrát s kamarádama prostě nějakou super soutěž, která stojí hrozně času jenom co se týče organizace. Což můžu potvrdit jenom z role manažera, to mě stojí extra času a nechápu, kolik to stojí času vlastně pak celkový adminy a všechny okolo. Takže i tady z toho důvodu. A jinak streamuju na Twitchi normálně Kouťas 16, jenom vlastně tenhle nick, co mám tady, plus číslo 16 a hraju za Skills for Hockey. Teď se nám zrovna neúplně daří, ale máme nově složený tým s klukama, se kterýma se vlastně známe. Chtěli jsme to dát dohromady jenom s kamarádama, aby byla dobrá parta. A zatím se tam trošku trápíme, je to vidět na tom 11. místě, no, ale myslím si, že se blízká na lepší časy a myslím si, že celkově si tu sezónu užijeme a dopadne to jako všechno dobře. Je to hlavně o té zábavě a o tom se sejít a užít teď, si tu hru. Teď koukám, teď máte výhry, naposledy dvě výhry, nebo tři prohry? Ne, tři já myslím, že tam jsou ty kontumace z New Jersey, ale myslím si, že jsme překvapili Pressburg nedávno, mm-hmm. Tam jsme dokázali zabodovat a teďkom to bylo takový, si myslím, spíš jako hodně občas o gol. Měli jsme tam těžký los SKK a Kostiřez, tam ty dva zápasy byly z naší strany jako i špatný, co se týče výkonu a i těžký soupeř. A pak občas s Havířovem jsme měli o gol, myslím, zápas a nějaký zápasy nám tam utekly těsně, no, s TTRkem taky, myslím. A hodně ještě je to o tom, že jsme neskušený a nesehraný celkově jako tým, no. Začali vlastně některý kluci mají NHL-ko vlastně o 23 nově, že ho nikdy nehráli, co jsou v týmu, takže to je hodně znát, no, si myslím. My tady koukáme teďka na tvůj profil, koukáme taky na to, já to tady ještě jednou takhle otevřu, že z 18 zápasů si nazbíral 19 gólů a 24 asistencí. Vedeš teda o 11 bodů kanadský bodování ve Skills for Hockey. Takže nebudeš žádný ořezávátko určitě, je to tak? Jo, tak teď hraju NHLko nějak 3,5 roku, něco takovýho. Od 20 jsme vlastně začali s Méďou Béďou, kterýho zdravím v chatu, ten mě vlastně k tomu dovedl. Nejdřív mi dával hrozný nakládačky a pak se to začalo nějak vyrovnávat a s ním mám jako vždycky nejlepší zápasy. My jsme nejdřív byli hatkaři oba dva a tak nějak jsme se loni přes Riders dostali nabídku hrát TTR ligu. Hrozně nás to chytlo, my jsme dohrávali vlastně konec sezóny jenom
loni a pak jsme začali vlastně svůj tým teď na novou sezonu. Chtěli jsme trošku i rozšířit ligu, vlastně oživit to. Dali jsme dohromady dost lidí, takže nemělo smysl vlastně být třeba ve 12, v 15 lidech v jednom týmu. Tak jsme to vzali jakoby na sebe a to a sbíráme zkušenosti, no, tenhle rok. Je takovej spíš na sbírání zkušeností a příští rok už si jdeme pro titul, jak jsme říkali. OK, tak to jsou velký slova. Skills for háky příští rok na titul, no počkáme si na to, uvidíme. Zase, myslím si příští rok, že bude zase o něco víc týmu. Takže bude zase ta konkurence o něco větší. Mezitím nám Arab poslal 100 korun do nej, díky Arabášku moc, kamaráde, potřebuju relax, nejde to našvindlovat. No hele, tak jako, když by o jednu, dvě nuly navíc přilítlo něco mě na soukromý účet, tak je dost možný, že to jsem schopný nějak ovlivnit, jinak samozřejmě ne. Pojďme už, ale máme tady už ve vlákně, máme CEO of Luck, a.k.a. Gorkise, který dneska chytá v bráně Cost Wolves. Gorkis, vítáme tě tady, čus. Ahoj, panové, za prvé. Je, počkej, já to mám špatně. Jo, OK, CEO of Luck. Ale nevadí, stane se. No, stane se a řeknu ti hned proč. My jsme to tady řešili totiž před streamem, že já dostanu do ruky sestavy na zápas a jsou tam někde gamertag, někde jméno na dresu, takže mě se to tady točí celý dohromady a ono samozřejmě, omlouvám se ještě jednou, ale je docela dost složitý si tady pamatovat v úvozovkách prostě všechny jména, takže to je určitě jako ještě jednou omluva. Ještě koukám, jestli mám ty sestavy správně, ale jo. Máme správně, já koukám, jestli jsem nekoukal na sestavu vašeho minulého zápasu, ale nekoukal. OA, kámo, takže ještě jednou sorry, takže CEO of Luck je tvůj gamertag a na zádech na ledě nosíš co teda na dresu? Na dresu mám číslo 49 a předtívka je Wi-Fi prásk. Wi-Fi prásk, OK, ty vole, to je hoši, vy mi dáváte, ty vole. No, OK, hele, jak to vidíš dneska? S jakou náladou jdete do zápasu, hrajete doma, máte proti sobě Havířov, který na vás ztrácí pouhý 2 body, takže je to přímej souboj o 3. místo. No, já to vidím nejlépe, to můžu, ale nějak chci zachytat nejlépe, abych se stále držel nejlepšího brankaře a chtěl bych to rozhodně vyhrát. To mi je jasné. Chtěl bys vyhrát něco speciálního, co jste si na Havířov připravili, nebo nechceš úplně třeba prozrazovat, s jakou taktikou tam půjdete? Bude to spíš od vás ten útočný hokej, na který jsme zvyklí, od Maroula, Vejklese, Josefa, tlak do brány, nasázet tam co nejrychleji, co nejvíc gólů, nebo tím, že hrajete se soupeřem, který ztrácí na vás jenom 2 body, je to celkem mezi váma celkem vyrovnaný, tak se budete snažit to hrát hlavně poctivě odzadu a spíš čekat na nějaký break, nebo jak to vidíš? Já to vím tak, že u nás útok to prostě musí střelit ty góly, obrana, ta to tam musí udržet a já se tam postavím jako zeď a chytám co všecko, co mi můžu. OK, Kouťas, tebe, ty máš něco na Wi-Fi práska? Nějakou otázku, jo, co by tě zajímalo? Víš třeba, jak vypadá celá sezóna, jak se vám nese, jestli se hraje dobře zatím, jak vás baví 23 vlastně celkově, nebo jaký na to je názor v týmu, nebo i jako tvůj klidně. A celkově, jak se vám líbí tenhle ročník zatím? No, mně se to hraje nejlíp, jsem rád, že se mi to teďka daří a celkově, někdy to NHL-ko to zlobí, někdy to poslouchá, záleží, jaké to má náladu to NHL-ko, já to do toho moc rozebírat nebudu, aby to ještě přineslo nějakou smůlu. Ale je to lepší než ty minulé NHL-ka. A ještě pak poslední dotaz. Golmani většinou v Reálu mají nějaký rituál třeba před zápasovým, nebo něco takového? Máš taky něco takového? Nebo ne? No, já nemám. Já jsem rád, že si sednu, dohraju to a jdu spát. Nervuješ se jako golman u toho, nebo spíš seš jako kliďas? Klidná hlava. Klidná hlava, OK, to golman potřebuje být totální prostě... Žádný stres, totální flegmatik. Takže jako pasuješ tímhletím určitě na golmana, jo? Jo, jako v realitě hraju na levém křídle, tam jsou vždycky bouram těch mantinelů a za konzoli to chytám, no. Takže za konzoli jsem klidias a v realitě na zápasech tam to prostě ničím, ty soupeře. OK. To rád slyším, tyjo, to se mi líbí.
No dobře, Kouťas, jestli ještě něco máš na práska, tak ještě můžeš. Já teďka koukám, že se nám nepřihlásil, ale Durmik měl přijít, Durmik, viď? Nebo Pegu? Jo, Durmik měl přijít. Durmik měl přijít, ale jo, už ho tady máme, tak už ho zveme. Takže Kouťas, máš ještě něco na práska, co by tě zajímalo? Asi ne, to bylo asi všechno. OK, Prásku, ještě nám tady zůstaň. Vítáme tady Durmika taky mezi náma, což je levý obránce Havířova v dnešním zápase. Durmiku, čau, jak ty vidíš dnešní zápas, jak to podle tebe bude vypadat, s čím do toho jdete, řekni nám něco taky. No já doufám, že to bude vyrovnaný a že vyhrajem na konci. Tyve, hoši, vy jste výřeční dneska. Doufám, že to bude vyrovnaný. Hrajete vlastně o třetí místo dneska, ztrácíte pouhý dva body, takže pro vás relativně důležitý zápas, abyste si tak nějak pojistili zase to místo pro playoff třeba. Tak jo, každý zápas je pro nás důležitý asi a z Kosky jsem možná trochu víc. Jsou to kluci, který ty umějí, takže to bude zábava. Já koukám z 18 zápasů 3 góly, 21 asistencí, takže jako levej obránce seš dost bodovej, musím říct, hlavně ty asistence. Co je tvoje nějaká přednost, na co spolíháš ve svém výkonu v každém zápase? Já spolíhám na naše levý křídlo, na Jendumejtise. Takže tomu posíláš pasy a ten dává gól, je to tak, jo? Přesně tak. OK. Kouťas, jestli ty máš něco na Durmika? Jo, jenom říkal jsi, že to teda pro vás důležitý zápas. Jste předtím nějak víc nervózní, nebo tohle na vás vůbec nemá roli? My jsme nervózní před každým zápasem, i když jsme hráli proti vám. My se dokážeme sami rozložit, takže ten zápas nám nic nedělá. Jak to u vás vypadá? Dostanete se do fáze, kdy třeba je hustší atmosféra nějaká, bavíte se hodně při zápase, nebo naopak jste ten tým, kde je ticho a každý ví, co má dělat, prostě nějak se nerozpilujete už. Víme všichni, co máme dělat a nadáváme si celý zápas. Nadáváte si celý zápas? No jasně. Je, OK. I po zápase. I po zápase, i v šatně, OK. No dobře, hoši, hele, za 2 minuty by měla být úvodní bule, takže my vás asi necháme. Díky za předzápasový rozhovory a pokud by bylo možný, buď vy dva, anebo jestli byste pověřili po zápase někoho zase bezprostředně po zápase, aby dorazil tady do čekárny a my si ho sem zase vytáhneme. OK. Tak jo, tak se mějte, hodně štěstí. Taky, okay, čau. Díky. Čau. No, dobře teda, co říkáš na reakce na rozhovory, Kouťas, co jsi, vypozoroval jsi z toho něco, kdo by mohl dneska ovládnout zápas? Přišel mi Havířov, je vidět, že si věří na Kostiřez, nepřišlo mi to úplně nějaký od kluku, že by to bylo předem jako poznat, nebo nějaký, nedej bože, jako odevzdaný, že je to složitý soupeř. Máš taky z toho ten pocit? Si myslím, že ale správně, že kdyby šli do toho zápasu odevzdaný, tak si myslím, že už prohráli v kabině a je důležitý tam mít jako s tím, že chceš vyhrát, podle mě. Takže souhlasím s tím, že jsou nabuzený a jdou na ně připravený a chtějí to vyhrát. Ty vole, jako teďka jsme tady dostali, kamaráde, 22 sabů od CCR Sabade. Bráško, ty vole, nemáš promily nebo něco, v pohodě všechno? Ty vole. Tyve, Cavi, moc díky, moc děkujeme za tenhle významný příspěvek. 22 giftů, oh my goodness, holy shit. Mezitím Patrik Tobiáš follow, DB1194 follow, další Tobiáš follow, díky moc, že jste dorazili sem k nám. Hele, my už si myslím, že se budeme moct přepínat, tak tady už se vysílá, u Pechyho už se vysílá. Takže my teďka si to můžeme, Kouťas, oba klidně zapnout a... Já už to tady mám na druhým, takže vidím. A podíváme se pak podle toho nějakého odpočtu, co tam bude, jestli jsme nějak synchronní nebo ne. A podle toho podřídíme teda ten koment potom. No. Jo, určitě. Jinak zdravíme diváky, mě se ztratil Caby, normálně v OBSku se mi ztratil zase tady nějaký doky a nevidím, kolik lidí na nás kouká, nechápu to, normálně nic nevidím, tyve, jako to je prostě,
To je prostě strašný. Tak jestli můžete, tak mi klidně do chatu napište, kolik nás momentálně sleduje diváků, vždycky jednou za 5 minut. 54 lidí, holy shit, ok, ok. Tak to máme v nedělní večerní hodinu tady celkem velký obecenstvo, to je Kouťa. Pro kolik lidí ty jsi zvyklý streamovat? Kolik ti chodí lidí nejvíc takhle na kanál třeba? Myslím si, že tak do 20, no. Pak když hrajem TTRko, hodím to někam víc jako to na promu, tak i občas ke 30, ale to je jako max, no. OK, Média Béďa píše, že 350. A jednou jsem dostal hosta, bylo tam 350 lidí, no. OK, ale... OK, OK. To ti dal kdo, Blade, nebo kdo ti dal hosta? Blade, no, přesně tak. Okay. Blade se asi uklik náhodně. Ne, já vím, že i nám taky jsem hodil párka nějakýho hosta, myslím. Takže jo, jediný co, tak máme od Pechio tu hudbu furt. Hele, teď mám 31 sekund, 30, 29, 28. Já mám 27, 26, tak já to ještě zkusím aktualizovat. Zkus schválně, co se nám tam, si se nějak na tom sejdem. Teď mám 18, 17, 16, 15. Tak to máme vo vteřinku. Jo. Asi, takže to možná by mohlo sedět, to by možná mohlo být v pohodě. Tak já nám tam hodím tuhle scénu, tady vidíme už, že jsou Kostíci Havířov v kabině. A zatím tam nemáme zvuk, protože je tam ta nelicencovaná, nebo ta licencovaná hudba, takhle. Tak teď už, no. Tak teď už to můžeme pustit. Tak máme tady... Máme tady sestavu domácích. Dáme si taky sestavu hostů. Mejtýsek Gula Pegu, Durmik Instinct, Masalsky z bráně. Ohoho, a.k.a. Navi. Tak jo, dámy a pánové, my se do toho můžeme pustit, jdeme na to. Takže Kostiřez vyhrál tu úvodní boli na domácí půdě. My se budeme s Kouťasem střídat vždycky po odpískání v tom komentu. Tak pak nám akorát dáte, nebo já to budu tak nějak pozorovat, jestli to sedí, ten koment. Mezitím se ale pojďme věnovat samozřejmě hře. Teďka přišlo nastřelení golfákem, ale trefil jenom jednoho z hráčů Havířova. Teďka rozvážný rozjetí útoku od Havířova. Mejtise, Gula, Marou ale dobře vypíchl kotouč a může jít dopředu. Dává na Josefa, Josef na Maroula. A tady vidíme tu souhru útočníků Kostiřezu. Je to fakt kvalitní od kluku. Gulísek dává na Durmika, Durmik střílí, pozor, a první šance Havířova. A Prásk alias CEO of Luck přikrývá kotouč. Já si myslím, že jsem teda trošku posunutej, ale zkusím to. Já mám teď hozenou buli. Jo, tak to jsem byl trošku napřed teda. OK, tak si to asi teda přenechám já radši. Vejkles na kotouči střílí a Masalskis alias na vychytá. Tak zatím Kouťas vyrovnaná, zatím vyrovnaný začátek první třetiny, si myslím, co říkáš? Je to tak, oba týmy zatím začaly, řekl bych, trošku vlažnějc a nechtějí udělat chybu spíš, než že by se tlačili do nějaké extra ofenzivy. A uvidíme, co zbytek třetiny nebo celého zápasu, no. Tak zase Kostiřez na kotouči. Vejkles se dostal, ale tam přišel tvrdý hit po odpískání a tady ještě máme nějakou strkanici, možná uvidíme bitku, ne, tak nakonec to je bez bitky, ale tam Vejkles dostal hodně tvrdou ránu, divím se, že není zraněný teda. Kost nahazuje kotouč, Durmik sbírá za hostující brankou. Havířovu se nepovedlo dostat do útoční třetiny. Durmik rozváží, tak Durmik je back, který hraje hodně na kotouči. Gulísek dává na Mejtiska, který vometá poza brány na Gulíska, a ten dává na Gulíska hned před bránu, přišla tam střela. A tohle byla kvalitní šance. Každopádně dnes se soutěží vykřičník soutěž do chatu a vyhrajete, může jeden z vás vyhrát poukaz na wellness v hodnotě 100 euro.
Zase kost, no ta kost zatím víc na kotouči. Kost jde vidět, že když je to nahoru dolů, je to kouťas takový ten klasický NHL hokej, musím říct, to se mi líbí. Je to tak, zatím se mi to taky hrozně líbí. Je tam vidět teda trošku nervozita u Havířova, především na buli jsem si všiml dvakrát, že centr úplně není ve svý kůži. Ale jinak se mi to zatím hodně líbí. Ale Matysek si tady dává vlastní gol. Tak to je obrovská škoda. To je obrovská škoda, tam bychom poprosili kluky, jestli nás slyšejí, aby nám nepřerušovali ty opakovaný záznamy. To je samozřejmě pro nás tady na stream špatný. A Matysek teďka málem napravil tu chybu toho vlastňáka, kterýho si dal tou přihrávkou křižnou přes brankoviště CEO of Luck alias Wi-Fi Práska. Jako obránci, Kouťas, obránci Havířova podle mě dobře hlídají tu modrou čáru, neodstupujou tolik. Myslím si, že tu hru docela dobře čtou, což je v tom NHLku hodně těžký. Určitě, hlavně Havířov celkově i v té pětce fungují jako výborně defenzivně. Je vidět, že se hned vrátí do svých pozic a hrajou vlastně tu modrou čáru, hodně jí zavřou. A je tam hodně těžký pro Kostiře se tam dostat, anebo pak z toho vzniknou ty offsidy, což bylo vidět před chvílí, a nebo musí nastřelovat a je to fakt těžký se přes Havířov dostat. Když se dostanou do vedení, pak umí dobře bránit, no, umí to zavřít. Funguje vůbec takový ten styl, jako si ty puky nahazovat, dojíždět si to ve dvou lidech, napadat? Funguje tohle v NHLku, nebo podle tebe je to nepoužitelný? Určitě, když s tím ten tým počítá a hrajou to na to, tak to funguje. Některý týmy v TTRku to dokonce i hrajou docela často a funguje to, musí tam být, ale fakt to křídlo připravený úplně to musí mít sehraný, no. Jinak jsou z toho hodně zakázaný uvolnění a vlastně nebo offside a tak, no. Tak, vhazuje se po vyrážečce na Viho. Teďka Vírov ale dobrou buli, tam zahrál tu mrtvou buli a máme tady offside. Kotouč končí za zádama Práska, ale samozřejmě po odpískání. A Pegu může jít dopředu. Pegu ale se nebyl schopný dostat mezi třema bránícíma hráčema Coast Wolves. Teďka výborně Pechlund manévroval, ale tohle bylo hodně riskantní na červený čáře, ten back by to měl rozdávat do stran, nemanévrovat ve středu hřiště, protože tam by mohl přijít nějaký break. Máme tady závěr první třetiny. Už se nic nestane, ještě střela těsně s pískáním, ale tam Prás si to dobře pohlídal. Pojďme se podívat do studia a ukázat si nějaký statistiky. A tady to byla ta obrovská rána. To bylo na toho Vejklese, nebo to bylo na Pechlunda? To bylo na Pechlunda možná, jak mu ulítla helma. A tady Gulízek znova jako kapitán to řeže jako prase, něco jako Michal Trávníček v Litvínově. Takový ten správný kapitán, ten pořádný řízek. Pozdravuju Trávu samozřejmě. No a máme to tady, 2-1 na střely, to je Kouťas teda hodně opatrný hokej, na to, že se hraje nahoru dolů, tak moc se nestřílí na branku. Je to tak, tak 2-1 na střely, to jsem ani nečekal upřímně, myslel jsem, že jich tam padlo víc z toho obrazu hry. Přišlo mi to, že to bylo nahoru a dolů, akorát se ty týmy nedostaly do zakončení, hodně se přelévala hra vlastně z jedné strany na druhou. Ale bylo hodně vidět, že Havířov, i když prohrávali 1-0, i když si dali toho vlastňáka, tak vlastně drželi stejně tu modrou čáru, tu jejich pasivní formaci a nechtěli hlavně udělat další chybu, aby Kostiřec neodskočil. A z toho vlastně vzniklo to, že nebyly žádný střely za tu třetinu a oba dva týmy hrajou zatím hodně spíš defenzivy, no. Je to tak, je to něco jiného, než jsem čekal. Nám začala druhá třetina, já jsem čekal, že prostě Kost se do toho pustí, ale jde vidět. Nechci Havířov podceňovat, rozhodně ne, jde vidět, že jsou to vyrovnaný týmy a že tady dneska uvidíme výborný hokej, no a nemůžu se už dočkat nějakého playoff, protože tam si myslím, že fakt bude ta osmička vyrovnaná a uvidíme krásný hokej, ale pojďme se věnovat tomu, co se nám děje právě teď, tady na stadioně v Litvínově, u Vlků. No, Havířov má víc ze hry na začátku
Ty druhý třetiny, ale teďka Marou se dostává dopředu, Marou krásná stavovačka do středu hřiště. Ale Havířov je hodně agresivním týmem a hrajou dost do těla, ale všechno je to čistý většinou. Pechlun teďka na kotouči dostává ránu. Josef ještě chtěl dávat tu křižnou nahrávku, která ale neprošla. Gulísek. Mejtysek na Instinkta, ten se snažil nastřelit před bránu, Instinkt alias Likas. Durmik na Mejtyska. A máme tady přesilovou hru, takže první přesilová hra, kterou si zahraje AZ Havířov, protože Vejkles jde na dvě minuty zasekání. Klemo, poprosil bych tě, mohl by si skočit ke klukům do kostiřezu na pártinu, třeba k Pechimu, jestli nás neslyšel někdo, jenom jim říct, ať nepřerušují ty opakované záznamy. Tam to má být vyplý, to už dělám zase ty. Potřebujeme spolupráci od kluku, ať to funguje. Co přesilovky, Kouťas? Je tam vyloženě dobrý mít něco nacvičeného a hrát to na nějaký signál? Myslím si, že určitě. Když tam ten tým má něco nacvičeného, já jsem si to třeba minulý týden všiml u Kostiřezu, že to hrajou hodně se cvičeně. Což teď teda vidíme přesilovku Havířova, ale určitě jednu, dvě akce tam mít se cvičený, nějaký základní rozestavení není vůbec špatný, protože pak se zautomatizují ty věci a myslím si, že z toho můžou padat celkem jednoduchý góly, protože tam ty prostory pak v té přesilovce vznikají. Oj, teďka obrovská škoda, Durmik výborně podržel kotouč, musím říct, že Durmik teda na obránce má to vedení kotouče neuvěřitelný, dokáže hodně puků udržet, je hodně na puku. Takovej Tomáš Kaberle bych řekl bych, nebo možná bych za... Ou, krásná tež teďka před brankou, veliký zmatek, ale Wi-Fi Prás pokrývá tento kotouč a zatím drží domácí tým. A Kostiře stále vede 1-0. Možná bych ho přirovnal trošku ke Kejlovi Makárovi, Durmika, který dokáže ten kotouč na hokejce udržet, dokáže v obět hráče své souboj jeden na jednoho i z pohledu teda hráče na kotouči. Což se u obránce samozřejmě cení, je to velmi přidaná hodnota. Pechlun teďka manévruje s kotoučem, neměl komu, ale tam si myslím, že by Pechlun měl rozehrávat trošku dřív. Marou teďka jde dopředu, špatná nahrávka, dobrusující Gulísek si ten kotouč vzal pro sebe a jde dopředu. Teď mu ta prohazovačka ale nevyšla, zase Marou se dobře vrátil, Pechlun teďka s kotoučem v obraném pásmu se snaží vyjet dopředu, dává na Maroula a Marou svojí rychlostí překvapil. Oba v obránce Havířova zakončuje z velkého úhlu a tohle si pokryl Navi. Zatím teda po té přesilovce si myslím, že zase přebral otěže hry Kostiřez. V přesilovce celkově Havířov toho úplně nemoc předvedl, kromě té jedné teče. Tak uvidíme, jak to bude vypadat dál, jestli to s nima nezahejbe i co se týče psychiky, že neproměnili celkem důležitou přesilovku vlastně v půlce zápasu, kde mohli srovnat a dostat se znova vlastně krásně do hry. A máme tady druhý gól Kostiřezu. Já teďka se tady snažím klukům poslat zprávu, ať nám nepřerušujou ty replaye. Vejkles teda po asistenci Maroula a Pechlunda nám tímhle způsobem krásná nahrávka zpoza branky. To bylo taková souhra ale Radek Duda zpoza branky, který tam vždycky takhle manévroval a pak tyhle ty pasy na to brankoviště byl schopný poslat do gólu. Výborná práce od útoku Kostiřezu. No tak teďka možná se ty misky vak začnou trošku převažovat na stranu Kostiřezu. Co myslíš, Kouťas? Taky si to myslím. Teď přebral Kostiřez podle mě celkem hodně potěže hry a mají rozhodně víc, jsou víc na puku a celkově víc nebezpečný, i co se týče dopředu. Havířov teď úplně neví, jak se dostat do pásma a vlastně jak cokoliv vytvořit. Je to vidět i vlastně teď z toho nahozeného puku, už možná i trošku pracuje nervozita v půlce zápasu. Ale tohle byla nádherná akce. Tohle bylo na Ovečkina, tuším, nebo řekl bych téměř od Pegu, od mistra Pegu, tohle byla nádherná akce a nekompromisně tím golfákem z toho kolene jak Alex Ovečkin. Výborný gol. A máme tady 1-2 z pohledu hostujícího Havířova. No, krásný vyrovnaný utkání zatím sledujeme, přátelé. Krásný gol, doufám, že to teď Havířov nakopne a ještě to celý zdramatizujou, nebo možná i otočej.
Tady i si myslím teďka, že Vlci si budou dávat většího bacha, že teďka zjistili, že Havířov rozhodně umí nekompromisně zahrozit. Gulísek teďka tam mohl možná zkusit tu křižnou přes brankoviště, ale zkoušel to zjít na sebe, udělat otočku a zasunout kotouč podél tyčky do brány, což mu bohužel nevyšlo. Teď už ale zase kost na kotouči. Likas výborně zachytil puk, ale zase to Likas házel před bránu a nikdo tam nebyl. A tvrdej, znova tvrdej hit ze strany Havířova. Tak Havířov normálně hraje, měl jsem možnost Havířově několikrát v Čenslize hrát. Hodněkrát jsem tam měl možnost hrát a Havířov byl vždycky nepříjemným týmem. Přesně takovejhle tenhle prasácký hokej, řekl bych. A to rozhodně teďka v rámci pravidel předvádí i tady virtuální e-sportový AZ Havířov. Je to tak, je určitě hrozně nepříjemný proti něm hrát, i co se týče vlastně toho, že po těch hitech ten hráč ztrácí energii a je celkově pak pomalejší a hůř se hraje a celkově je to dost nepříjemný, když tam člověk dostane 2-3 hity za třetinu, je často na zemi a dokáže to rozhodit i ty nejlepší hráče, což můžeme vidět, že Kostiřez se vlastně ani nedostává moc do střel a hodně spíš jsou rychle u nich hráči Havířova a snaží se buď hitovat nebo jim odebírat puk. No kromě, myslím si, že jim to zatím docela funguje. Kromě gólů všechny statistiky mluví pro Havířov teďka, takže Havířov tady má našlápnuto, pokud bude pokračovat i třetí třetinu v tomhle tempu. Myslím, že má našlápnuto k tomu srovnat skóre a uvidíme, co se bude dít teda v závěrečné třetině. Kovboj z Frýdku Místku, ty vole, píše tvrdý kraj, tvrdí hoši, vole. Vy tam hoši, vy ty Ostraváci jste trošku ty vole zmatený s těma dle kidama tam. Tak jo, jdeme na to, hele, třetí třetina nám začíná, tady vidíme nahození od vlků, Matey se sbírá za bránou, až to není, až to je levý křídlo, není to v obránce. Durmik teďka na kotouči, ale chybuje, špatná rozehrávka od Durmika. Likas dává na Durmika zpátky, tady vidíme, že Likas často to hraje zpátky na druhýho beka. Matysek na Durmika, Durmik teď to měl dávat na osu, ale tam by se možná mohli kluci nahoře prohodit, aby to měli na volej, když jsou v útočném pásmu, Durmik střílí, výborný zákrok. Wi-Fi práská tady, ale teďka tohle byl už zákrok od Gulíska, od Aleše Guly za hranou a tady si jde kapitán sednout na 2 minuty. Pozor, na 5 minut. 5+ do konce? Nebo? Tak. Jo. Což teď hodně teda ve třetí třetině na začátku oslabil svůj tým. Chtěl to zlomit, předpokládám, chtěl do toho jít naplno, ale bohužel tady za to dostal nepříjemný 5-minutový trest. Tak uvidíme, jestli to nebude ten zásadní zlom v utkání. A jestli to Havířov zvládne vlastně odbránit celý a ještě se nějak vrátí do zápasu. Tak to je obrovská škoda, tady už samozřejmě to bylo za hranou, bylo to ze zádu, to vražení, nahrazení, nebo nevím za co přesně se vylučovalo, ale tohle už bylo za hranicema, tady už sudí udělal i větší trest, což je obrovská škoda pro Havířov. Mají to dobře rozjetý a tohle jim rozhodně nepřidá. A tady teda 5+ dokonce, jak kdyby nemůže fungovat, že jo? On dostane 5 minut a jde zpátky do hry. Přesně tak, 5 minut, akorát když padne gol, tak vlastně přesilovka furt běží. Jasně. Jinak se normálně vrátí po pěti minutách do hry. Tak tady mají Vlci obrovskou šanci teďka povodskočit, ale dělají offside, což je samozřejmě škoda. V 5minutový přesilovce by ten offside neměl přijít. Ale zatím teda Havířov krásně brání. Viděli teďkom krásně modrá čára zase ubráněná, 2 minuty pryč a Kostiře se zatím k ničemu úplně nedostal. Jej, tak tohle teďka bohužel nebylo dobrý, tam tím golfákem všichni víme, jak to někdy je. Snaží se golfákem oprk na to někam poslat a dopadne to takhle. To byl myslím Durmik teďka. První takový zaváhání v zápase od Durmika si myslím. Teď vazujeme teda v útočním pásmu Kostiřezu, ale znova Havířov dobře nabuli, teďka Durmik bohužel nevyhodil. Kostvolf zdrží pásmo, Hejdak na vejkle se ten střílí a pozor, je to gol. Výborná dorážka od Marula po vejklesovo střele, tam škoda, že Navin nedokázal tenhle puk udržet.
jo, nedokázal přikrejt a přerušit hru. No a Kostiřes nám zvyšuje na 3-1. Tady zase Marol krásně předvedl jeho skvělý výběr místa, který si myslím, že ho zdobí celou sezónu. Byl tam skvěle postavený na tu dorážku a pak už bylo celkem jednoduchý překonat Naviho a zvýšit na 3-1. No. Tak, ještě máte posledních 5 minut na to, abyste zasoutěžili o poukaz v hodnotě 100 euro na wellness pro 2 osoby. Pište do chatu vykřičník soutěž, kdo nemá, Vejkles teďka střílí Janavi. Krásný zákrok lapačkou. Kdo ještě z 52 diváků, který tady teď máme na streamu, kdo ještě nezasoutěžil, tak rozhodně pište do chatu vykřičník soutěž bez diakritiky a registrujete se tak do soutěže a za 5 minut možná vyhrajete. Tak Navi alias Masalskis opět musí krejt příležitost a tvrdou střelu po ledě od vlků z Litvínova. Teď ještě byl vidět ten nádherný signál hned Kostiřezu po buly. Přijde mi, že na ty vhazování, co se týče útočného pásma, tak ho vyhrávají hodně a celkově i vedou 12-18 na bule a to je taky dost důležitý vlastně, když ten puk hned získají pod svou kontrolu, tak můžou hned začít tvořit a vymýšlet v útočním pásmu. Hele, to je to, co třeba já v reálném hokeji, na co jsem extrémně vždycky v té pětce apeloval, že musíme vyhrávat buly. Protože ty za ten zápas máš prostě, dejme tomu, já nevím, 15 střídání. A je, jako když v 10 střídáních nevyhraješ buly, tak prostě 2/3 z toho nemáš puk, jako v podstatě. Což jako je velmi důležitý faktor v hokeji, se na ty bule soustředit. A ta bule, pozor, to není práce jenom centra, ta bule to je práce všech 5 lidí. Co tam na tom hřišti stojí, na tom vazování. Takže určitě souhlasím. Tak Havířov nám teďka postupuje dopředu. Durmik si tam sjel jako z beka výborně do středu, ale pak Kotouč ztratila. Tady je situace 2-1. Marol na Kotouči, výborná nahrávka na Josefa a ten jednoruč byl schopný stečovat ten Kotouč do brány za záda Naviho. Tak tohle si myslím, že už byl takový ten pojišťovák, Kouťas. Je to tak, teď možná trošku zafungovalo to, jestli se znají hráči, protože Navi hodně vystával Maroula, který je většinou tohle zkouší zakončovat sám. Ale tady se tentokrát rozhodl pro přihrávku a bylo to nádherný řešení v podstatě do prázdné brány, protože Navi už se nestih přesunout. Takže nádherný gól 4-1 a... Nevím, no, zatím Havířov se ve třetí třetině úplně nemůže najít, no. Trošku jim určitě nepomohl tento vyloučení a od té doby taky se zatím nedostali úplně do tempa. Teďka příležitost ale Havířova, ještě jsme viděli teďka, jak tam Matysek se snažil dorazit těsně s pískáním, ale myslíš, že taky na tu hru, nebo na tu morálku v té hře, kterou má nějak nasimulovanou to NHLko, takže i tohle vyloučení 5minutový tam může zahrát roli? Nevím, jestli to vyloučení, možná trošku, ale góly tam určitě hrajou roli a není vůbec špatný, i když vlastně ta možnost si vzít timeout třeba tady po tom čtvrtým gólu toho Kostiřezu, si myslím, že by to Havířovu pomohlo. Ani nejde vlastně o to, že si ty hráči doplní energie, ale spíš se tak jako srovnají i můžou si něco kluci říct vlastně v těch 30 vteřinách. A myslím si, že by to jenom prospělo ty timeouty využívat často. Moc týmu to nepoužívá, nebo spíš minimálně. A když je ta možnost, proč to vlastně využít, no. Tak teď Navi málem trefil jednoho ze spoluhráčů do obličeje, když šel vyhodit ten Kotouč z brankoviště. To jsem se až lek a tam jsme viděli zase Gulíska, neskutečný hit. Gulísek si sjednává respekt na ledě. Tady jsme to viděli, jak sestřelil Maroula, který je zraněný. Asistent kapitána Martin Maroul má něco s ramenem, tak snad bude v pořádku ještě do závěru zápasu. Takže fiktivní třeba půl minuty do konce dnešního utkání. Pegu dostával od Durmika Kotouč, ale nakonec nerazil k němu na hůl. Teďka výborně Pechlun se vymanil z té situace 1-1 z vlastního rohu. Marol na Kotouči, Josef udržel Kotouč, ještě furt Josef, pořád Josef. A teďka pozor, Gulísek neskutečným hitem znova, až se divím, že to nebyl teďka faul, protože mi to bylo trošku ze zadu. Gulísek to umí udělat tak, aby to bylo tvrdý a čistý. Teďka Havířov opět v útočném pásmu a tady Likas bohužel
špatná nahrávka a vyhazuje Kotouš až ke svému brankáři a Havířov jde znova do útoku. Gulísek na mistra Pegu. Pegu manévruje s Kotoušem na Gulíska a teďka neskutečný zákrok od Práska. Tak tohle ani nevím, tohle Koutas nevím vůbec, jak to Prás chytil. Taky teď úplně si nejsem jistý, jak to chytil. Krásně to zachránil, byl tam trošku mimo pozici. Ale ještě jsem si teď všimnul za posledních 5 minut, teda Havířov neskutečně přitvrdil a hrajou hrozně do těla. V podstatě všechny souboje jsou hity, snaží se trefovat soupeře, nějak to zlomit, něco tam získat, vlastně vyzkoušet někde získat puk, vypadne to, dostane se do přečíslení, ale hrozně přitvrdili teda, co jsem si všimnul. Jako hrajou to brutálně tvrdě, neviděl jsem letos ještě takovýhle zápas, kdyby se to takhle řezalo, ale je to jenom z jedné strany, tam se nesnaží Kostiřes, možná nemá ani ty buildy těch hráčů tak, aby to mohli takhle drtit na tom ledě. Vejkles teďka může jít dopředu, stále Vejkles. Znova velká šance, teďka dobrá příležitost. Kostvos a máme 10 vteřin do konce, Gulísek na Kotouči střílí, trefuje jenom Hejdaka. Takabla, Durmik na Kotouči, musí to dostat ještě do brankoviště, ještě se snaží dorazit, obrovská mela před bránou, tady 0,1 desetiny do konce třetí třetiny do konce zápasu, tam jsem čekal teďka, že bude vyprovokována ještě nějaká soutěž, no a Eliška vyhrává soutěž o poukaz na wellness v hodnotě 100 euro, takže gratulujeme Elišce. Gratulujeme Elišce k vítězství teda dnešní soutěže. No máme tady závěr zápasu, já nás přepnu takhle do studia. Tak já bych tady potřeboval Eliško. Eliško, napiš nám do šepotu, já ti to ještě... Ježiši, co zase mi to tady skočilo. Mě se tady odhlásil chat z OBSka, Ježiši Kriste. Já se tady musím jenom rychle přehlásit. Malý strpení. No, Koukas, můžeš si vzít klidně ten závěr, teďka ty statistiky, nějak to zhodnotit, než já to tady pošteluju. Já si myslím, že závěr třetí třetina rozhodlo to vyloučení, si myslím, dlouhý, který už potom už se Havířov nenakopnula, nenašli ty síly to jako otočit a dotáhnout ten zápas. A Kostiřes tam vlastně ještě zvýšil na 3-1. Potom už si myslím, že ten zápas kontrolovali a celkově, i když to podle statistik po dvou třetinách nevypadalo, tak nakonec ty střely taky vlastně dotáhly i tu dobu v pásmu a myslím si, že rozhodla taková ta přesilovka, která to zlomila a už vlastně ten Havířov se nevrátil a pak to zkoušeli s tou tvrdostí ještě dotáhnout, něco tam získat, ale už to nestačilo, no. Ale vidíme velmi vyrovnaný zápas až na ten výsledek teda, no, podle statistik ten zápas fakt to bylo nahoru dolů, klasický takový NHL hokej, což samozřejmě mně se moc líbí. A určitě, tak, no. Škoda to pro ten Havířov, je to podle mě fakt to vyloučení tam zahrálo velkou roli. Je to tak, že ještě jestli si řekli, že vlastně to chtějí zlomit, vyrovnat na začátku třetí třetiny a hned tam vlastně po 3 minutách, kdy přijde tohle, tak to ten tým i co se týče psychiky hodně složí. Vlastně ještě se jedná, předpokládám, že Gulísek je kapitán, když je i manažer a jedná se o kapitána, který to vlastně takhle chtěl vzít na sebe, vybojovat vrhu puk, ale nešťastně tam vlastně trefil hráče přímo hlavou na mantinel a byla z toho 5minutovka, no. Což si myslím, že byl nejdůležitější událost vlastně celého toho zápasu, no.
No každopádně nemění to nic na tom, že my jsme dneska viděli krásný hokej. Viděli jsme dva týmy z té špičky, téměř z té špičky tabulky. Rozhodně si, já tam můžu vrátit tabulku, my nebudeme mít live výsledky, si myslím, ještě doplněný. Takže, no, Kostiře si teda upevnil to třetí místo a ztrácí jeden bod na SKK. S tím, že uvidíme, jak budou hrát ostatní týmy, jak se to celý bude teda tvarovat v následujících dnech. Ještě čekáme, až nám někdo dorazí do čekárny na rozhovory, aby jsme si dali ještě závěreční rozhovory po streamu. Jinak ještě Elišku vyzývám jednou, ať nám napíše do šepotu tady na Twitchi a my pošleme odkaz na to, jak si vyzvednout ten voucher v hodnotě 100 euro na wellnessový pobyt. Takže jsem zvědavý, čí je Eliška tady partnerka, docela by mě zajímalo, kdo tam poslal svoji přítelkyni také zasoutěžit. To bude někdo tady nějaký had tady vyčúranej určitě. Přiznejte se, kdo to byl. Tak hele, počkáme si teda, už bysme možná ne. Tak já ještě tam klukům rychle napíšu. Ať nám dorazí do čekárny. Jak jsi užil první komentovaný zápas? Ono je to, až budeš streamovat ty, bude to v tvojí režii, tak samozřejmě budeš ten ukecanej ty a ten druhej tady bude, jak já říkám v úvozovkách, takej ten přicmendávač, protože prostě během toho NHLka, když tam není to synchro, tak je to prostě problém, no. Ono. Je to tak, já jsem si to užil, tak určitě nějaká nervozita tam předtím byla, ale užil jsem si to, byl to i pěkný zápas si myslím pro diváky a celkově to, ta kvalita ligy se zvedla a myslím si, že takovýchhle zápasů teď vidíme v tom kole jako víc, že ani nejde o to, jestli hraje první s posledním, ale celkově ty týmy a všichni se vyrovnávají, takže oproti loňsku si myslím, že kvalita vzrostla jako skokově, no. Takže celkově se mi to líbí a dneska to bylo super, no. Jenom to vlastně potvrdili, jak Havířov ta Kostiřec, že ten výkon jde nahoru, no. No tak dokonce, a máme tady raid od Blade'a se 163 lidma. Blade, díky moc, vítej tady u nás na streamu, díky za to. My jsme právě teď dohráli, teď nás čekají ty pozápasový rozhovory. Dneska jsme tady na streamu měli Kost Wolves AZ Havířov, skončilo to 1-4, prohrál hostující Havířov. Nazdarší Rice Shoes, zdravím vás tady všechny, no jinak. Měli jsme tady soutěž o wellness, o poukázku na wellness pro dvě osoby v hodnotě 100 euro a vyhrála to Eliška, partnerka Maroula, takže pozor, takže Maroul ještě po tom vítězném zápase bude moct zrelaxovat pěkně s partnerkou takhle na wellnessu, to se určitě hodí do dalších bojů v sezóně. Pojďme ale na pozápasový rozhovory, my už tady máme Pechyho a máme tady taky Durmíka, takže začneme. Durmíku, říkám to Durmík dlouze nebo krátce? Krátce. Krátce, Durmík, OK. Hele, začneme od Pechyho, začneme vítězem dnešního zápasu, kterými jsou Vlci, Kost Wolves. Pechy, tak jak bys nám to dneska zhodnotil, to utkání z vašeho pohledu? Mm-hmm. Čau chlapci, slyšíme se teda? Slyšíme se dobře. Paráda. No, bylo to takový utahaný i od nás. Nebyla to úplně nejlepší hra od začátku, ale bylo to dáno tím, že vlastně ten Havířov dobře bránil tu modrou čáru, takže nejdřív první třetinu a půl bylo těžké se tam vůbec dostat a zkoušeli jsme různě měnit hru po různu, což se nakonec nám povedlo a jakmile jsme dali jednoho, dva góly, tak Havířov to pak musel trošku otevřít a už to šlo pro nás lepším směrem. Takže v tomhle si myslím, že byl dneska největší game changer. Padl nám tam jeden takový šťastný gól. A pak už od toho se to odvíjelo, trošku to otevřeli a šlo to. No já právě, my jsme tady laborovali před zápasem, jestli to bude spíš opatrný, nebo jestli do toho vlítnete s Josefem, nebo útok prostě Josef, Vejkles a Maroul, jestli tam hned nasypou 3-4 rychlý góly, ale nebyla to tak jednoznačná záležitost teda.
Byl to krásný, no, ten NHL style hokej nahoru dolů. Musím říct, určitě pochválit i kluky z Havířova, protože odváděli výbornou práci. Myslíš, že ten zlomový moment bylo to vyloučení na 5 minut Gulíska? Nevím, jestli zlomový, určitě nám to pomohlo, ale to přišlo až někdy později. Já si myslím, že zlomový moment byl, když jsme vedli 1-0. Jsme věděli, že my hrajeme dobře odzadu, máme to na tom i trošku postavený, že zavřeme zadní vrátka a snažíme se hrát precizně odzadu. A jak jsme viděli, že i tím šťastným golem 1-0, tak už jsme tušili, že by to mohlo jít. Pak jsme dali druhej a to už nikdo nepochyboval, že to nějakým způsobem odbráníme a uhrajeme. Že už bylo jenom otázka času, kdy to otevřou a vlastně to bude voda na náš mlýn, kdy my tohle umíme zužitkovat, hlavně naši šikovní útočníci. Jakmile někdo otevře obranu, tak to je pro nás jasný signál. To je válec, to je pak válec, jo, je to tak, no. Ještě, co říkáš na výkon Wi-Fi Práska u vás v bráně, měl tam jeden neskutečný zákrok. Vůbec jsme režie nám to teda nenabídla v replay, ale jednou tam chytil něco, úplně už byl téměř mimo bránu. Tam jeden z hráčů Havířova střílil do prázdné brány a on to lapačkou nějak vyrazil, nebo úplně zvláštní zákrok. Co říkáš na jeho výkon dneska? Podržel vás tam v nějakých situacích, určitě ho, že jo? Určitě podržel. Sice ten zákrok, o kterém mluvíš, úplně nevím. Možná tam někde skočil jak plánička, nevím, ale obecně drží jakoby celou sezonu. Oba naši golmani drží celou sezonu a dneska tomu nebylo jinak. Měl tam nějaký důležitý zákroky, možná jeden nějaký monster save, ale vůbec si ho teď nevybavuju, sorry. Pojde, ale jinak jako super. Oba golmani, musím říct, že oba golmani standardně jako letos super výkony. Kouťas, máš ty něco na pechy, jo, tak já ti dám prostor samozřejmě. Jo, já bych se chtěl zeptat určitě, jestli vám sedí ten styl, co hraje Havířov. Hráli teď hodně do těla, třetí třetinu už bych řekl i skoro jako hodně se na to i soustředili, hitovali vás, jestli to je pro vás nepříjemný, nebo jestli vám to spíš jako vyhovuje tenhle styl, nebo jestli se hraje radši proti jiným týmu. No tak jasný, že se nám líp hraje proti jiným týmům, který to zkouší jinak než hitovat, ale zase na druhou stranu, když to ten tým hraje celý zápas jako... Já si myslím, že nám stačí jako třetinka kouknout se, jak to hrajou, o čem ten zápas bude, a myslím si, že se dobře přizpůsobujeme tomu. Ale chtěl bych se pak ještě zeptat schválně i Durmíka, jestli taky cítili. Mně přijde, že i po tom updateu teda moc to nejezdilo dneska to NHL, jako hráči se otáčeli jo, jak v medu, kamion, jako všichni jsme si říkali, všichni jsme to cítili, že jako vůbec to nejezdilo, hráči nejezdili, otáčelo se to pomalu, tak možná si myslím, že i to byl důvod takového hokeje, kdy to bylo trošku boj o střední pásmo, nepřesnosti, pomalý to bylo. Takže možná jeden důvod, tak to mě taky zajímalo pak, no, jak to viděli kluci. Takže i s tím jsme se trošku trápili. A jo, nevím, jestli jsem odpověděl na otázku, protože nevím, na co se ptal Koučas už přesně. Ne, v pohodě, ty jsi mi přesně odpověděl, že to je jako lepší. Spíš jako vy máte ten útok docela technický, tak jestli vlastně, když ty hráče rozhodí těma hitama, jestli to na ně má jako vliv, nebo jestli se jim líp hraje proti, jakoby, když to řeknu, obraně, která není tak fyzická. No. Jo, tak určitě, každému se hraje líp proti té obraně, která není tak fyzická, ale když víš, do čeho jdeš, už po té třetině už to vidíš, jak to hrajou, kde to hitujou a podobně, tak si myslím, že na to máme natolik zkušený a hlavně šikovní hráče, zvlášť vepředu, kdy jako s tím nějak umíme hrát, takže nejsou první ani poslední, kteří hrajou takovýhle styl nebo na nás hráli, takže už s tím umíme trošku pracovat. Tak pojďme se díky za odpovědi, Pech, ještě nám tady ale vydrž, my teďka půjdeme k Durmikovi. Durmiku, já osobně musím, hele, hrál jsem 27 let, jsem hrál v obránce a musím tě teda extrémně pochválit. Šikovnej back na puku, hodně s pukem hraješ, jsi schopnej podpořit ten útok, jsi schopnej obejít hráče 1-1, já jsem tě tady přirovnával ke Kejlovi Makárovi, takže rozhodně výborný výkon od tebe samotného, ale co říkáš na váš týmový výkon, prohra 1-4, ač to na začátku tak nevypadalo, hráli jste dobrý vyrovnaný hokej s Vlkama, tak jak ty bys to zhodnotil? Já si myslím, že rozhodl ten první vlastní gól. To je jedna věc a já si myslím, že jsme dvě třetiny byli možná i lepší, jo, a pak už to bylo, my jsme to otevřeli a z toho plynuly ty hity na konci, to už člověk prostě, to už není taková pozornost, ale snaží se ten druhý tým oslabit co nejvíc a je to trochu na náhodu, jo, ale podle mě rozhodl ten první gól, taky hrajeme spíš zezadu,
že bychom dávali hodně gólů, to myslím Skill for Hockey ví. My prostě nedáváme moc gólů, spíš to dobře bráníme a tohle nám Skill for Hockey moc nenahrálo. Jako no. Myslíš, byl ten stejná otázka, jak byla na Pechyho, byl zlomový moment toho zápasu, ty říkáš teda ten vlastňák, což byl teda jako první gól, ale co ta přesilovka nebo to oslabení pětiminutový, kdy tam Gulísek tvrdě atakoval Vejklese, tam už to bylo bohužel za hranou a ještě z toho byla pětiminutová oslabovka. Já bych neřekl, že tohle rozhodl ten zápas. To, z toho padnul jeden gól, ještě po mém blbém vyhození. To si nemyslím, že by to už na to takový vliv nemělo. Jako, jo. Rozhodl ten první gól, podle mě, kdy to bylo 1-0, to pak musíš hrát jinak, že jo, ten zápas, to, než prostě, když vedeš 1-0, nebo když je to remíza. A teda, jak Pechy říkal, tak nám taky přijde, že to je pomalejší po tam rejtu. Jo, je to pomalejší prostě ta hra. Tam oni dávali nějakou informaci, že budou nějak měnit tu fyziku lehce nebo co, nebo v jakém smyslu je to pomalejší? Ale já nevím, my jsme to dneska vlastně, my jsme si ty šestky dali dneska jeden zápas a prostě je to, ten hráč se tak rychle nerozjede. Ta akcelerace je prostě pomalejší mnohem toho hráče, nebo tak mi to přišlo. Je to utahaný. OK, Kouťas, zase máš prostor taky. Jo, já mám jenom dotaz asi na celkový průběh sezóny. Jak jste s ním spokojený, nebo jaký jste měli cíle i třeba před sezónou a jak to u vás vypadá? Hele, je to naše první sezona, nikdy jsme nehráli žádnou soutěž, tak jsme říkali, že to vyzkoušíme a nevím, tak náš cíl je asi dostat se do playoff a vidíme, no. Ale je to zábava, je to lepší než ty minulý NHLky, kde si hodinu čekal, než ti to vyhledá soupeře. Kvůli toho mu jsme začali hrát hodně hudko a nehráli jsme, maximálně jsme hráli pětky nebo čtyřky, jako jo, víc nás nebylo stejně. Jo, souhlas, ten crossplay určitě hodně pomohl a myslím si, že to tu Xbox komunitu jako teď nakoplo a je tady daleko větší zájem o toto jako hrát, no. Jo, to... v podstatě jako my jsme se setkávali hodně se SKK, který jako za nás jsou velmi dobrý tým. A pak tam prostě byly zápasy, který nemělo cenu skoro ani hrát, a nebo byly zápasy, který mělo cenu hrát, ale zase připojení bylo na prd, no. OK, kluci, já ještě poslední otázka, jako vás se snažím vždycky na to nezapomenout a každýho se zeptat, co začneme třeba teďka Durmikem, co říkáš na tenhle projekt TTR Hockey League, jak jste s tím spokojený, jak se vám to líbí? No říká se, je to naše první liga, je to super, myslím si, že jsme tady, jako jsou tady hodně dobrý zápasy, Kostíci, Hobíci, SKK, super overping, jako, že si člověk jde do zápasu a ví, že si zahraje v podstatě se všema, možná bych možná na dva týmy, s kterýma to jako, nebyla taková zábava, nebyla takový napínavý, ale jinak si myslím, že to je super, že si zahrajeme s každým jako dobře, jako je to super. OK, Pechy, co ty, jaký názor na TTR Hockey League, jak se ti tenhle projekt líbí zatím? Fungujeme už nějakou vlastně třetí oficiální sezónu, tak ty už máš nějakou zkušenost s tím, že bys mohl taky nějak zhodnotit. My jsme s vámi od začátku, pokud se nepletu v tady tom projektu ohledně NHLka. Takže ale je tam vidět krok dopředu každý rok, má to furt rostoucí tendenci. Samozřejmě místo pro zlepšení nebudem si nic nalávat, tam je vždycky. A věřím si, že to půjde vyš a vyš, ale co se týče hlavně i ty zkvalitnění ligy, že ty pravidla, to už se jednou všechno nastaví, to už tak nějak svým způsobem jede setrvačně, ale určitě se zlepšuje podle mě ta kvalita té soutěže, to jako bez debat. Uvidíme, já doufám, že třeba přijde i víc PS týmů, třeba příští rok přijde ještě víc jiných kvalitních týmů, třeba i z Xboxu, ale musím říct, že jako furt to jde vejš a vejš v tajtom. Co se týče té ligy, to určitě. A i organizačně nějakým způsobem, že jo, začínalo to, trošku se to všechno hledalo, no, než se to nějakým způsobem trošku sedlo, ustálilo. A jak říkám, za mě každý rok to jde vejš a vejš a myslím si, že příští rok nebo příští sezonu to nebude jiný. OK, to možná, tě vejš. Možná za nás, jako co nás trochu překvapilo, že se vlastně za rok bude hrát jenom jedna sezona, jo. S jedním playou, že jsme čekali, že těch zápasů bude
třeba víc za ten týden a že se bude hrát třeba dvě ty ligy. No, to bylo minulý roky, no. Hele, na to jsem chtěl i narazit, právě se zeptat na tu dílku té soutěže, protože takhle, my, to se přiznám, to bylo jako moje rozhodnutí ve výsledku, nebo moje, jako naše toho vedení tak nějak, protože my tady máme ten koncept postavený tím, že neděláme vlastně jako jenom NHLko a děláme tady toho jako víc, jsou tady ty F1čky, je tady ten iRacing, je tady MotoGP, teď se rozjíždí Assetto Corsa Competizione, do toho je tady NHLko, prostě je toho relativně dost a my to tady máme nastavený vlastně už těch 6-7 let, že je vždycky za ten rok v té dané hře je jako jedna hlavní soutěž, nějaký ten hlavní šampionát nebo ta hlavní sezona, do kterých chceme jakoby cpát nějaký ceny, nějaký příští rok už by nás i v NHLku mohlo čekat nějaký price money a tak, prostě nějak to jako zdokonalovat a nacpat to do týhle vždycky, do té jedné jako hlavní soutěže sezóny v podstatě, nebo šampionátu. A když to skončí, tak samozřejmě pak není problém jako udělat nějakou jako klidně sezónu, která ale už jakoby nebude jakoby obsahovat tyhle nějaký tyhle trofé a takový ten humbuk, třeba ty streamy prostě tolik a tak. Jo, takže to je spíš jenom o tom, že jsem se chtěl držet toho konceptu, na kterým tady jakoby fungujem. Ale mám, zase dávám i na zpětnou vazbu, je dost možný, že třeba tu příští sezónu neuděláme takhle čtyřkolově a nebo čtyřkolově, ale bude se hrát hned jako doma i venku, hned bude jako dvojzápas třeba k odehrání, aby to bylo nějak rychlejš to ubíhalo a tak, takže to ještě budeme určitě řešit. Prostě ten koncept, myslím si, že hele, v těch F1čkách třeba nám to krystalizuje doteď jako a děláme sedmou sezónu prostě a furt jako je tam co jako ladit, furt jsou nějaký zpětný vazby, otočí se nějaký lidi, který třeba trošku jako fungujou jinak, než ty lidi, který tam fungovali předchozí tři roky prostě a tak, takže ono furt je jako na čem pracovat. Rozhodně tenhle koncept není, si myslím, jakoby natvrdo nějak ustálený, ale chtěl bych to jako držet formou toho jedna hlavní sezóna, ve který budou nějaký ceny, budou nějaký price money, budou nějaký trofeje, budou streamy, častý streamy prostě, samozřejmě bychom chtěli tak je to směřovat, to dohrát a pak co bude potom, může cokoliv bejt, tomu já se jako nebráním, aby pak běžela dál, jakoby nějaká sezóna v úvozovkách, ne úplně ta hlavní, jakoby, dejme tomu. Takže tohle jako k tomu, no, prostě, chtěl jsem na tohle téma narazit, no, jestli takhle to vysvětlení vám nějak dává smysl třeba, nebo... Za svýhoda je, že jako nepotřebuješ mít tak široký kádr, když někdo jede na dovolenou a je tam prostě dost dlouhý časový období, já jsem třeba byl týden na půl pryč a vlastně to tý lize nevadilo. Jo, odehrál jsem stejně zápas, jako na žádném se nechyběl, tak to je třeba se výhoda. A na druhou stranu ještě Focus, už vám ho pustím. Ještě na druhou stranu taky my vlastně ono těch organizačních věcí kolem celého jako TTRka, nejenom jako TTR Hockey League, ale kolem toho Time to Race Online Championships, jak se ta komunita vlastně jako jmenuje, tak toho je tolik, že my potřebujeme pak taky jako nějakou pauzu. My to máme nastavený většinou, že prostě někdy ten srpen se to začne všechno plánovat, nebo přelom červenec srpen, září se to všechno pustí, běží to někdy do konce dubna a květen červen od toho máme jakž takž jakoby nějakou pauzu taky prostě, aby jsme se tím nezahlcovali a je to docela náročný někdy, prostě těch lidí tady už je fakt dost a prostě i takhle my potřebujeme si tam najít nějaký prostor na to si od toho chvíli odpočinout. No. Takže tak, hele, OK. Hoši, gratulace dneska teda Pechimu do Kostiřezu. Durmiku, vy jste podali rozhodně dobrý výkon, takže taky díky za hezký zápas dneska a Pechy, vy už potřebujete hrát, mi tady píše Focus, takže už tě určitě pustím, díky moc. A Durmo, ty prej máš pozdravovat babku, tady píšou do chatu. Nevím, co to znamená, ale pozdravuj babku prostě. Tak mám. Díky, chlapci, já mějte se a pěknou babku pozdravu. Mějte se, gratuluju Kostiřezu taky k vítězství. Mějte se, čau, kluci. Čau, kluci, čau. Tak jo, Kouťas, hele, my jsme se tady dneska společně užili, si myslím, dali dobrý stream. Poladíme to spolu, aby taky si to mohl vzít i na starost tenhle týden. A tenhle týden si myslím, že bychom mohli, uvidíme, jak budou vypsaný zápasy, ale že tenhle týden bychom mohli nějaký určitě minimálně jeden určitě a dva zápasy si myslím, že by byl taky reálný tenhle týden odstreamovat. Co myslíš, Kouťas? Jo, určitě. Souhlasím.
zkusíme to nastavit a nějak to rozjet a snad to bude šlapat všechno v pořádku. No. OK, hele kámo, díky za tuhle premiéru. Myslím si, že nám to šlo, to bylo dobrý. Chat, dejte nám vědět, jestli nám to šlo, jestli to bylo dobrý. Já si myslím, že to mělo nějakou svoji kvalitu, na kterou jsme tady zvyklí. Takže Kouťas, ještě jednou díky. Není zač a budu se těšit určitě v dalších zápasech, na dalších streamech a jsem rád, že to můžu dělat, no. Super, to já jsem rozhodně taky rád, protože na někoho jako seš ty jsme tady čekali jako na smilování a potřebujeme to jako sůl, takže si doufám, že se to tady teďka takhle pěkně rozhodíme. U nás dvou se bude točit Kléma nebo Jaguar, prostě dáme to tady nějak dokupy, tenhle ten tým těch komentátorů pro TTR Hockey League. Takže ještě jednou díky, kamarádi, i vám díky. Eliško, tobě hned teď píšu do šepotu a posílám ti údaje k tomu, aby si s Maroulem jste si vyzvedli ten poukaz na wellness, který jste dneska vyhráli. Takže díky moc všem, co se tady byli na streamu. Díky Bladeovi za ten raid samozřejmě. Kdo by nám sem dal follow, kdo ho tady nemá a přišel se na nějaký naše streamy samozřejmě kouknout z nových diváků. Budeme za to extrémně rádi. Takže na sebe dávejte pozor všichni, ať se tady vidíme zase někdy příště. Já jsem Nildok, tohle byl Kouťa, smějte se fajn a čus. Čau čau, díky moc, že jste koukali, mějte se krásně.
dneska.